Vltavu v sobotu obsadili tvůrci kuriozních plavidel. Potkali se tady již po 42. Letošního ročníku se zúčastnilo 10 plavidel. Na vodu se pustili třeba býtníci, ale také králíci. Tak já už jsem toho viděl strašně moc, jo. To je těžko říct, co tu neplavalo. Vždycky se najde, buď je to třeba stejný téma, jinak zpracovaný, jo, ale lidi dokážou překvapit. I letos mě překvapili. Je tady plavidlo, které mě překvapilo, milé. Nejstarší a nejčastější účastník plavby byl tentokrát za miminko. Pro předchozí léta měl pokaždé jiné téma. Pepka námořníka, klášter, Sandokana, UFO nebo rozvitou květinu. Plavidlo mám přihlášené jako plaváček v košíku. No, nesednal jsem větší koš, sednal jsem tenhle jsem menší. No, takže se pokusím ty tři jezdy zdolat, jako jsem je zdolal 34 let, letos to bude po 35. Na 10-kilometrovou trasu z vyššího brodu do Rožumberku nad Vltavou přes tři jezy se plavci vydali ve 13 hodin a 27 minut při odjezdu vlaku. Na jezech už na ně čekalo početné obecenstvo. Mě to vždycky napadlo tak 14 dní předem a už jsem 3 roky říkám, že už nepoplavu. Kamarádi, když občas zajdu do brodu, kde jsem z Loučovic na pivo, a říkali, musíš plavat, já říkám, ne, už jsem starý, už nepoplavu, no ale prostě mi to nedalo. Tak jsem zase letos plavu a říkám, budu mít to dvoje výročí, takže se na to i těším. Kapitáne, kam s tou lodí? No, přece do Rožumberku. Ale vy už máte být dávno pryč z té lodě, jakoby, ne? Costa Concordia. Dneska je rekonstrukce. Dneska proběhne rekonstrukce z ledna 2012 a věřím, že to proběhne mnohem lépe. My jsme lidožrouti, nebo oni jsou lidožrouti, já jsem jenom oběd spíš, bych to řekl. A já nevím, to je všechno. A odkud jste, jak dlouho jste připravovali své plavidlo? Malonty a včera odpoledne. A dneska ráno, no, jsme tam dodělávali nějaký úpravy a to je všechno. Akorát letos je to teda fakt nadupaný a to jsme teda jako rádi, aby jsme to zase nebyli my, protože už bychom asi příští rok jeli sami jako jo. Takže. Koho považujete letos za největší konkurenci? Já jsem koukal tam na ty sobity, ale ještě jsem viděl osádku, ale soby jsou jako fakt nadupaný, jakoby, co se týče pracovně. A pak ještě tam na Tour de France, nebo Tour de Vyšší Brod, nebo co to je, jo. Takže jako jo, dobrý. Já mám z toho radost, že ty peníze, které ty plavci vyhrajou, si nenechávají jenom pro sebe. Loňský vítězové celých 20 tisíc a myslím si, že to bylo víc, že to ještě tam nějaký peníze měli ještě z Loňska nebo z předloňska vlastně, tak to všechno věnovali dětské onkologii v Českých Budějovicích, takže je vidět, že ta akce prostě má smysl, že dokáže pobavit a dokonce i pomoct.